Naším dalším hostem je Jan Macháček. Jan Macháček je český renomovaný novinář, tak renomovaný, že ho čtu i já. A zejména vlastně vaším hlavním produktem dneska je audit Jana Macháčka, to je vlastně text, který dáváte na web Respektu, že jo, a vlastně je to v rámci vaší práce pro Respekt, ale Jan Macháček má řadu vyznamenání a naposled, myslím, loni jste dostal křepelku, že jo. Už je to předloni, jsem dostal tu peroutku. No, ale taky je na ně moc zajímavý a to myslím z historii českých novinářů se může pochlubit. Málo kdo, že hrál taky z Plastic People, vystupuje v kapele Garage, jako baskytarista, že jo. Kytarista, pardon. Čili je to rocker, novinář a tak dobrý, že ho čtu i já, protože si myslím, že skutečně vzdělaný, renomovaný a schopný mě dát mnoho zajímavých informací. Proto jste tady taky, pane Macháčku, protože včera jsme si zadivočili tady trošku s těma daněma a s těmahle těma věcma. A já jsem se chtěl zeptat, ale srozumitelně. Znáte to v těch televizích? Včera jsem zrovna koukal, tam se bavil zástupce odborářů, se zástupcem neodborářů o nějaký ekonomice a oni se oba strašně smějou tomu, co říká ten druhý, a já nerozumím ani jednomu, ani druhýmu. Ale na druhou stranu všichni víme ten základ, že jde o to, že nemůžeme mít velký dluhy v zemi, že jo? Protože bychom dopadli jako Řecko. Z toho Řecka se stává něco jako poplašná zpráva už, protože oni nám to říkají každou chvíli, každý volby, a pak nám vždycky řeknou, ale že nám to nehrozí vlastně. A hned potom, co se uklidní, nám řeknou, že nám teda teďko zvedli daň a tak dále. Tak jak si myslíte, že to je? Jak to je? Jak jsme na to? No, tak to Řecko, to je samozřejmě politický slogan. Já už jsem se taky dočetl, že ODS třeba už vymýšlí, že zase bude strašit Řeckem před volbama znova. Jak je to, tak záleží na tom, jak se na to podíváme. Že jo? Jeden z aspektů je, co jste tady říkal v tom úvodu, jestli to ty strany měly v programu před volbama, jestli to vláda si dala do svého programu po volbách. Ta situace se nějak radikálně nezměnila. Situace se radikálně změnila v roce 2008, 2009, když byla ta obrovský propad americké ekonomiky. A od té doby se moc nezměnilo. A teďka najednou oni úplně otočili o 180. No ne, ale to je oni, jeden aspekt samozřejmě. Jeden z hlavních argumentů byl, že právě daně zvyšovat nebudeme, a taky s ohledem na orientaci politickou těch stran, že jo, to jsou strany pravicový, ty nikdy rády nezvyšují. A teď to vypadá, že se něco odehrálo, ale jak vy říkáte, ono se nic moc nezměnilo. Na druhou stranu, já mám pocit, že my tady mluvíme o schodku rozpočtu asi od roku 96 nebo kdy, a pořád jsou balíčky. Tady to vypadá, že se nám hrozně nedaří z hlediska toho dialogu o tom rozpočtu. A na druhou stranu, když se tady může tolik krást, tak je obdivuhodný, jak na tom pořád ještě jsme, když utáhneme i tolik zlodějny. No, tak ono s tím kradením samozřejmě to je jako důležitá věc, ale to i kdyby se prostě to skutečně začala ta vláda postihovat nějakým vážným způsobem, tak ten fiskální dopad nebude tak rychlej. To zase, ano, ano. Ale důležitý jsou nějaký symboly pro lidi, protože když jim teda takhle zvýšíte daně, přestože jste před volbama říkal úplně něco jiného, tak asi by lidi rádi viděli, aby aspoň nějaký ty velký ryby, které jsou zodpovědný prostě za ty zlodějiny a za ty nepřiměřeně drahé zakázky, aby aspoň nějaký se ocitli prostě za mřížema, jako symbol, řekněme. Jako symbol. Potom by lidi možná byli ochotnější to akceptovat. Možná nejdůležitější, nebo jeden z důležitých momentů je asi to, se podívat, co vlastně o nás říkají takový ty nadnárodní instituce, jako je třeba OECD, ano, a co který říkají, jsou... Teda? Který jsou jako nezatížený tím místním, ano, ideologickým, jo, jako balastem tady, a těma kampaněma, osočováním jednoho druhého, tak oni zdůrazňují, že my jsme země, která má jakýsi světový rekord snad v tom, že máme vůbec nejnižší daň z nemovitostí na světě. Jo? Takže vy máte bratra v Americe, tak to znáte, daně z nemovitostí. V den kolaudace platíte daň a pěknou.
obrovský daně. Jo. V San Francisku třeba to může být za domek 20 000 dolarů ročně ta daň za malinký dřevěný domek. A má to výhodu, na to, promiňte, že vám toho skáču, pro ty, co domky nemají, že se můžou radovat, že tyhle brachy ušetřili? Já netvrdím, že to má výhodu, ale můžou se pak snížit třeba nějaký jiný daně, a když už jste tady taky mluvil o tom, kdo jsou bohatí a kdo jsou ty lidi, co hodně vydělávají, tak tohle může samozřejmě právě postihnout i ty lidi, No ale u nás, promiňte, u nás ty nejbohatší, to jsou často společnosti a firmy, ty jsou v daňových rájích, aby neplatili daně nikde, natož tady teda. Takže z hlediska toho, to je první věc. Druhá věc je, pak tady je řada kmotrů, který žádný daně neplatí, protože mají buď monacký občanství, jako pan Rittig a podobně, a nebo je třetí věc, že žádný daně nepřiznávají příjmy, čili vlastně to... Ten postih jde na ty, co teda řádně pracují, tak oni budou platit víc s tím, že se jaksi něco stalo. Ale já přitom čet v novinách, že se podařilo snížit ten schodek toho rozpočtu. No ten schodek se podařilo snížit zase takovým zvláštním způsobem. Na to upozornil ekonom Ludvík Niedermayer včera, tuším, v novinách. No. Velmi přesně, to je, řekl bych, důležitý článek, že on ukazuje, že vláda tvrdila, že schodek v loňském roce, nebo počítala, že bude asi 4,7% HDP, v listopadu říkala 3,7% a nakonec je to vlastně 3%, to znamená, už teďka plníme ty kritéria. Je o hodně menší, než jsme chtěli. Nebo a není to lepším výběrem daní, ale je to tím, že ta vláda prostě škrtala hlava nehlava zjevně, jo? Takže škrtala jako příliš. Teďka co s tím bude dělat dál, když chce zvyšovat teďka daně, jak se rozhodla? To vám řeknu, škrtne zdá. Oni vlastně nic jiný, oni jsou už nějaký extázi. Já myslím, že Kalousek se dostal do laufu a měl být na vyšetření, protože oni se ráno sejdou a přemýšlejí, co by škrtli. No nejenom škrt, anebo co by, jakou daň by zvýšili. Jakou daň by zvýšili, takové, ono trošku, jako to není úplně ojedinělý v té Evropě, ale zvláštně, že naše situace je poměrně ještě pořád dobrá, nám to Řecko skutečně jako nehrozí. Nejsme v situaci srovnatelný se Španělskem nebo Itálií nebo Řeckem, ale i v té Evropě se používá proto takový výraz jako ajatolové toho škrtání nebo prostě fetiš škrtání posedlost. A tady to je vlastně jako jenom, přijměte si, že ta vláda už skoro o něčem jiném nemluví, o růstu ekonomickém se nemluví, o zaměstnanosti se nemluví, o tom, co vlastně chceme, kam jdeme, jako do Evropy moc nechceme, že jo? Tak... No takhle, u nás část vlády chce do Evropy, část ne, čili vlastně v tom se člověk nezorientuje, protože Schwarzenberg je takový proevropský, Nečas samozřejmě protievropský. Ono se ukazuje, že to Nečas je výstižný jméno. No... Oni teďko lidi toužili trošku po nových volbách. Nový volby by podle mě nic nevyřešili, nebo nic zásadního. Já si myslím, že se to musí zaprvé nejdřív vyčistit ty politické strany uvnitř. No, ale u nás v těch stranách skoro nikdo není, když se podíváte. No právě, no to je takový moje oblíbený téma, že já si myslím, že tohle je vlastně to je 20 000. Jádro, jakoby, nebo jeden z nejdůležitějších momentů toho, co je tady špatně. Jo. Protože ty strany mají něco přes 20 000 členů. Nejvíc členů mají komunisti, ty mají nějakých zhruba, řekněme, 80, že jo. Lidovci mají přes 40, doufám teda, že to říkám přesně, ale ty jsou mimo sněmovnu, že jo, jsou jenom v Senátu. No a sociální demokracie i ODS mají něco přes 20 000, řekněme, dokonce jim ubejvá těch členů. Ale co je daleko horší, všimněte si, že oni vůbec nelákají ty lidi, aby tam vstupovali. Aby no to je opravdu jako, nelákají. Tím, co dělají, tak oni nechtějí. No, pojďte, jako kdo máte jako pravicový myšlení, třeba zhruba více méně, jako vstupte do ODS, pomozte nám se změnit, že jo, k lepšímu, asi dobře. A to vůbec nikdo neříká, takže no já myslím, že to je to jádro. A kdybyste se, samozřejmě mě je nejbližší, já mám nejradši ten americký model, kde ta politická strana je prostě široký názorový proud a pokud nejste odsouzený, tak vás nikdy nemůže nikdo vyloučit, protože vy sám o sobě řeknete, že jste republikán nebo demokrat a prostě tak to funguje prostě a jsou v tom nejrůznější směry. No ale víte co? Ale i v Rakousku, ty politické strany, a Rakousko není nějaký zázrak politické kultury, že ano, ale i v Rakousku ty politické strany jako sociální demokracie tamnější mají 100 000 členů. A tady mají jenom 20 000. To znamená, že kde jaký prostě
od místních úrovní ty lidi, kteří tam nosí nějaký ty igelitky, jak se říká, jako to vlastně kontrolujou. No proto nechtějí mít víc členů, protože takhle jsou schopní nakoupit přes ty žraloky, nebo jak to dělají, ty hlasy a změnit si tam v podstatě pozice. No. Ale druhá věc je, že 20 tisíc lidí má ta strana, z ní pak se vygeneruje teda tady to vedení a to pak ovládá celou zem. Čili je to vlastně velmi tenká vrstva v té společnosti, která má pak obrovskou moc. A podle mě to činí ten systém, ač se nám to nezdá, jako strašně zranitelný. Jo? No že tak vlastně... ale co s tím, že jsme tam všichni vlezli, no znáte to, to jako... No ale oni nás tam ani nechtějí, takže to nemusí neřešit, ale v momentu, kdyby si to rozmysleli a všichni nás tam chtěli... Že by nás tam jako nevzali někam? Že by nám řekli tebe ne? No tak ona třeba je to TOP 09, jsem se díval, tam na 4 tisíce členů, což tam je zase... 4 tisíce? Což je snad zase, parta, což je zase snad... světový rekord vůbec v počtu parlamentních mandátů v počtu členů. Jo. To je vlastně v politologických učebnicích by to bylo uváděné, že to je vlastně není demokratická věc, jo, že to je jako zvláštní. A oni se jako bojí, aby jim to někdo neukradl, jak se kolikrát stalo, nezneužil a tak dál, že jo. To chápu, to je super. Ale já vím, že spousta lidí, kteří tam vlastně fandili panu Schwarzenbergovi a vlastně dělali pro něj jakýsi dobrovolně, co mohli, tak pak čekali jako rok a rok a půl, než je tam milostivě vezmou. Co teda mají dělat lidi, když do strany jít nechtějí žádný, protože jsou jim odporný, na druhou stranu nechtějí dělat nějaký virvály, který způsobují problémy ekonomické a něco, tak co? Tak jak dlouho se má čekat? Tak já myslím, že na mladší generaci už je vidět, že jsou to lidi, kteří jsou nadšení do různých občanských aktivit a iniciativ a snaží se něco změnit a taky nejsou tak posedlí jenom tady tím naším kráterem, tak spousta z nich kouká vypadnout do světa a něco se tam naučit a dozvědět. No to jo, takže ale víte, co hrozí, že tady nebude Řecko, tady nebude nikdo. My dva bez penze. A budeme si vyčítat, no kam ty jsi to uložil? Tak mě to propadlo před 20 lety, mě teprve před 15, takže... No ne, ale na druhou stranu přece musí být taky něco, co pro ty politiky bude jaksi silný stimul, nebo myslíte, že už nic takového není, aby si řekli, to už je moc, to už jsme za čárou? Pro ty současné politiky? No, pro ty jako současné tyhle, ty naše tady vychovance, odchovance. Jsme si způsobili sami tím, že tam máme tak dlouho. No, uvidíme, tak podle mě oni sázejí pořád na tu samou kartu, že zase budou polarizovat. Polarizování je pro ně strašně důležitý, že potom, když se blíží ty volby, tak ten potřebují se vzájemně portrétovat plus minusově, že jo, jako zlo, že jo, na to vždycky potřebují nějaký instrument nebo něco v to přetvořejí, jako třeba byl radar, že jo, tak ano. Který z nepochopitelných důvodů se stal v podstatě hlavním vnitropolitickým tématem, ale potřebovali to obě strany, to potřebovali prostě ano. Proto, aby bylo na tom vidět, se to hraje, že mezi nimi je nějaký rozdíl, ale jako jo. V praxi s tím zvyšováním daní vlastně teďka ta pravice vystřelila tý levice jako náboje. Já se říkám, čím nás ta levice teďka bude vlastně jako strašit, že jí to může trošku zase i trochu, řekl bych, nebezpečně radikalizovat. I aby byla nějakým, víc levicí. Nějakým větším apelu třeba na závist a tak dále, protože ona bude muset ty bohatý zdanit ještě víc, než teďka se děje a tak dále. Takže prostě to taky je, bude. Ale jako tak zajímavé. Bohatý, když na to přijde, jsou odsud z té země asi do 24 hodin všichni pryč. Jako s těma si taky zahrávat nejde dlouho. Protože ty, co tady daněj, tak když to bude takhle, tak jsou za 14 hodin pryč a za 3 neděle přijdou s jiným pasem. V dnešní době, že jo. Tak já myslím, že tam svoji roli hraje i svým způsobem ta Evropa, ta je jiný svět, než to bylo před 20 lety. Takže možná bychom tady všichni byli, ale s jinýma pasama. No. Že bychom tady byli jako Češi doma, ale já jsem Uruguay, ale no. Jan Macháček!